Já myslím, že si aspoň představila některé dámy tady. Takže Veroniku Pavlíkovou právě představila Radka, a jinak to je speciální pedagožka, hostitelka, tak to je jasný, která se stará o 12letého chlapce. A sestra Kristýny. Tak. Martina Samuelová. Jo, vy jste se... Jo, tak dobře. Já vás mám špatně označený, takže vy jste druhá Martina. Martina Samuelová, hostitelka, která se téměř 2 roky stará o 6letou dívku s intelektovým znevýhodněním a velmi si váží možnosti být součástí tohoto projektu. Ano, přesně tak jsem to řekla. Tak a Edith Rian je profesně činná v oblasti administrativy. Takhle jsem to dostala, takovýhle zápis. Zároveň podporuje různé občanské spolky při organizování projektů a akcí a již 3. rokem působí jako dobrovolnice v dobrovolnickém programu Děti bez provázení. To je nějaký divný, bez návodu. Takhle to prosím přeložil ze slovenštiny translator, já jsem na to koukal jak blázen. Teda. Že děti bez návodu, vlastně slovensky děti bez návodu, přeloží do češtiny děti bez provázení. Zajímavé, že? No, dokonce jednou to přeložil děti bez průvodce. Tak jo. Tak a 4. je Martin Kováč, IT specialista, zakládající člen OZ Laftist, laický terapeut pro rodiče dětí s Aspergerovým syndromem, dobrovolník programu Dětí bez návodu a o něm vím, že má 2 děti. Ty soukromé věci tady o ženách jsem nevěděla, takže o Martinovi to vím. A vlastně na poslední autistické konferenci v září v Městské knihovně v Praze přednášel o IT, jak může umělá inteligence pomoci autistům. Takže vyprávěl i osobní zkušenosti, jak to pomáhalo v určitých obdobích těžkých jemu. Bylo to hodně zajímavý, bude to časem na YouTube. Takže já mám takovou asi nejtěžší otázku, která se vždycky uvádí jako první. Že? Jaký impuls, jestli si vzpomenete na ten moment, který jste si řekli, já to zkusím, to hostitelství nebo dobrovolnictví. Kde jste se s tím setkali a jak to prostě přišlo? To není přece normální jako jít a být hostitelem nebo dobrovolníkem. No, u mě už je to asi trošku zřejmý. Přišlo to právě z toho, že jsme si jako rodina se ségrou zaregistrovali do programu home sharingu. A já si říkám, to je vlastně hrozně skvělá věc. A viděla jsem i na mamče zpočátku sice nějaký obavy, ale pak i takový to nadšení, jako hele, našli jsme někoho pro ségru a bude mít toho parťáka. A pak jsem si časem uvědomila, že takovejhle rodin je strašně moc. Spoustu, bylo to tady dneska i řečeno, ještě spoustu rodin, který na toho parťáka, na toho kamaráda čekají. A tak jsem si řekla, tak budu zase parťák já. Tak u mě je to takové zvláštní, protože mě to hrozně oslovil autismus po zhlédnutí filmu Děti úplňků, což spoustu lidí, se kterými jsem se o tom bavila, tak jako dost jako vyděsilo. A já jsem se na tom uvědomila, kolik je rodin, co jsou na to úplně sami. A když jsem se pak dozvěděla o home sharingu, tak mě mrzelo, že to není v Jihomoravském kraji. Tak občas jsem se tak jako na to mrkla, ale nebyl ten správný čas. Jsem měla taky děti a svých starostí dost. No a tak to ke mně zase po nějaké době připlulo a zjistila jsem, že to je v Brně. A nebylo to taky jednoduchý. Jo. Otevřela jsem ty stránky několikrát, zase jsem je zavřela, za týden jsem se k tomu vrátila. A pak jsem si říkala, no, tak co, tak není to na mě. Jako, jsou tam odborníci, řeknou, ne, vy se nehodíte. No a prošla jsem, takže já jsem moc ráda. A teďka už vlastně, teďka jako fakt, taky jsem fakt hrozně pyšná, protože mně tohle přijde jako naprosto úžasný projekt. Jako slučování lidí, kteří by normálně byli za zdmi, třeba klidně sousedi, ale tady ten prostředník mezi tím je prostě něco úžasného a myslím, že by to mělo fungovat ve všech sférách. A někdo se mě teď nedávno ptal, jako proč člověk chce pomáhat. A já si myslím, že chcou všichni pomáhat. Akorát, že každý pomáhá jiným způsobem a pro každý jako čeká na tu svoji příležitost. A pro mě to byl ten home sharing, prostě pomoct někomu a není to úplně jednoduchý a být i těch pár hodin, a to víc mě to dává smysl, takže já jsem hrozně ráda. Jsem fakt jako pyšná, že jsem jako tady toho součástí a že tady ten projekt jako v České republice a u nás v Brně je. Tak děkuju. No tak nic.
Tak ja som tu za slovenskú časť, slovenský program. Jak som sa o tom dozvedela, prečo som sa rozhodla, sedím si, pijem si kávu, čo s mojím časom, deti odišli študovať do zahraničia. Ja nejak musím pomáhať, ja ešte musím mať nejaký kontakt s nejakými deťmi a možno tie moje neskúsenosti nejak zúročiť. A vyskočilo na mňa niekto predo mňou, to lajkol a teda deti bez návodu. Čo to znamená deti bez návodu? Tak som začala googliť, pozrela som si to celé a bez nejakej úvahy dlhej vyplnila hneď celý formulár a ja, že však keď im prejdem, tak oni ma budú kontaktovať, uvidíme, čo to bude, že keď sa nebudem informovať, nebudem vedieť. Tak prešla som aj všetkými školeniami nakoniec a je to super. A odporúčala by som to každému a hlavne by som to odporúčala ženám, ktorí deti odídu z domu, odídu už za svojím životom. Je to úplne fakt. Ako ste to oslovili niekto tuto na začiatku, že taká jedna cieľovka sme asi my, že možno, že tam a potom ešte potom dôchodcovia. Že tam to predtým, ten stredný vek, oslovovať tam dobrovoľníkov, oni sú ešte veľmi vyťažení svojimi rodinami. A potom ešte študenti, takže tak asi tak. Užívam si to. Kromě Martina, ten asi není vytíšený svýma dvěma dětma na spektru, nebo jeden je na spektru, veď? Áno. U mňa to bolo také trošku prozaickejšie, lebo ja vlastne tým, že som sa nejak tak pohyboval v tej komunite, jednak kvôli synovi, jednak kvôli samému sebe, tak som sa v komunite stretával akože s tými ľuďmi a takisto som sem tam navštevoval nejaké deti, kde som s nimi trávil nejaký čas, vôbec som ani netušil, že to je dobrovoľníctvo. A po nejakom čase som vlastne narazil na Vierku Hinzovú a ono to bolo vlastne strašne jednoduché. Vierka sa ma pýta, že a nechcel by si do dobrovoľníckeho programu? Áno. A to bolo celé. Takže asi takto. A ja som presvedčený o tom, že ten svet po nás by mal nejakým spôsobom zostať v lepšom stave, ako sme ho našli. A tak, ako my komunita v mnohých ohľadoch, a nemyslím teraz len z oblasti poruchy PAS, ale celkovo, by bolo dobré asi niečo vrátiť tej komunite naspäť. A ak je to možné takto, tak je to úplne super. Asi všetko. Mě tam zaujalo to, že vlastně jste se rozhodli až tak trošku na základě i toho, že tam je ten prostředník, který zjistí, jestli na to máte nebo nemáte. Že to tam je vlastně hrozně důležitý, že kdybyste, takže v případě, že by ve stejném baráku, ve stejném paneláku nebo ve stejné ulici byla rodina s autistickým dítětem, tak byste vlastně dobrovolně nenabídli pomoc, protože vy jste tam potřebovali to potvrzení, že na to, že jste vhodní. Jo, chápu to tak správně? Potřebujete tu organizaci? Nebo? Ta organizace tam je dobrá z toho důvodu za mě, protože je to takové jako trošku nedůstojné i pro tu rodinu přijít jen tak nabídnout z ulice pomoc. A i pro ní je to nějaká záruka pro tu rodinu, takže to je takový jako podle mě to nejdůležitější, že ani tak jako ne, člověk by pomohl, ale je to těžší. Takhle je to takové jako zlegalizované a taky člověk sám sebou si třeba já jsem si nebyla jistá v určitých směrech, jako třeba když teď to dítě má nějaký zdravotní handicap, což pro mě třeba je takový důležitý. Já jsem se s nikým třeba, kdo má epilepsii, nebo tak jako nesetkala a nevím vlastně, co bych dělala. Ještě pořád jsem se nesetkala, jsem ráda. Ale chtěla jsem říct, že jsem se do toho zamotala, takže co jsem chtěla říct, vám neřeknu. Ale možná si na to vzpomenu. Ale jo, chtěla jsem tím říct, že člověk, jak je nejistý, tak je možný, že má pochyby, jestli třeba nemůže napáchat jakoby víc zla, než jako pomoct, i třeba v dobré víře. A tady vlastně ta organizace zajistí to, že si to prověří a klidně vám třeba, jsem čekala, že mi třeba řekne, přijďte za 2 roky. Jo, zatím není čas, ale prostě, že to jakoby trošičku tak odfiltruje. Mě by zajímalo, když jste vlastně šli do ty přípravy, tak jestli, protože třeba u náhradní péče, tam vlastně můžou si vypsat ti lidé, koho nechtějí.
Vy jste věděli, že to bude dítě nebo dospělý člověk na spektru, ale jestli přesto jste třeba mohli zvolit, že ale nechci, aby měl třeba epilepsii. Jo, já říkám příklad. Tak jestli takováhle i možnost byla v té přípravě, anebo tohleto jste vlastně vůbec neřešili a řekli jste si jakýkoliv dítě, který tam vytipují. Jo, takhle. Tomhle je právě i skvělý s tou organizací, že se dá všechno komunikovat, že samozřejmě člověk má i třeba obavy právě, kdyby to byla epilepsie, nebo cukrovka, nebo cokoliv jiného, nějaké ještě jako něco specifického. A vždycky se vás, nebo nás ty lidé organizace ptali, jestli tam máme právě nějaké jako speciální věci, čeho se bojíme, co bychom nechtěli, co bychom spíš naopak upřednostňovali. Takže určitě dá se to tak trošku jako nastavit a hrozně dobře vykomunikovat. Já jenom souhlasím úplně stejně, že člověk má třeba obavy, já jsem měla strach z silného, velkého dítěte, třeba kluka, kterého bych časem nezvládla právě kvůli té dlouhodobé spolupráci a mému věku. Tak to jsme tak jako nastavili a podle toho probíhalo asi to párování. Pre mňa je hlavne dôležitá tá organizácia tam, že na školy. No, hlavne na začiatku, vlastne vôbec, že nám povedala, čo je dobrovoľníctvo. Bo všetci si myslíme, že keď do toho pôjdeme bezhlavo, tak určite pomôžeme. To je veľmi dôležité. A potom vlastne tá supervízia, tá je úplne dôležitá, lebo človek sa má na koho obrátiť. A aj keď má pochybnosti už počas toho projektu, že tam dojde k nejakej situácii, má sa na koho obrátiť. To je veľmi dôležité. Bo keby sme len tak akože išli k niekomu, komu sa obratím. A hlavne akože, aby to bolo právne a tak všelijak zastrešené, je to veľmi dôležité. No, v podstate tým, že sme sa už nejaký čas poznali a ako sme absolvovali aj kurz predtým a všetky tieto veci, tak bolo toho spoznávania ešte viac a tým pádom bolo asi jednoduchšie, keďže to bola organizácia, bolo to jednoduchšie nastreliť na tých konkrétnych ľudí, lebo už si s nimi niečo zažil, už niečo akože predpokladáš. Takže v tomto to vidím ako veľké plus, že takisto ja som dostal napríklad chlapca, ktorý to bola v podstate prvá voľba, že ani sme sa nemuseli o tom vôbec baviť. A to je práve to, ako tá organizácia, ako ten organizátor, ako to navníma všetko. A tým, že ste spolu v nejakom tom styku, do istej miery aj vzťahu a keď to dobre navníma, tak je veľmi dobrý výsledok z toho. OK, děkuju. A pak mě teda, když jsem teďka viděla ten dokument, tak tam jsem mluvila, ta jedna hostitelka říká, že musela víc z komfortní zóny. Tak se vás chci zeptat, jestli jste někdy museli při setkání s tím dítětem víc ty komfortní zóny, že jste si řekli, tohle bych u svých dětí nikdy neudělala, teď musím a vůbec se mi do toho nechce. Já zrovna přemýšlím, ale já mám jako pocit, že celá tady ta práce, ať je to jako v rodině, ať je to profesně, ať je to jako dobrovolní, je prostě jeden velký výstup z komfortní zóny a o to víc se z toho člověk ale asi učí a učí se poznávat hrozně sebe i ty svoje hranice a zároveň to okolí. Mě ta jinakost vlastně hrozně jako fascinuje a baví a mě to dává hroznou svobodu. V takovým tom můžu se skovat to svoje blbnutí za to, že tady mám prostě dítě, který to tak dělá a já ho prostě jenom vlastně honím, jo. Takže to není, že já se u toho jako občas dost bavím, tak v tomhle směru určitě to není výstup z komfortní zóny. No za mňa to, že som s Patrikom, to vôbec nevystupujem z nejakej komfortnej zóny. Z mojej komfortnej zóny vystúpim vtedy, keď som sa prihlásila do toho programu, keď som išla na tie školenia a keď mi dáte do ruky ten mikrofón. Takže ja sa tak posúvam. Tohle jsem se chtěla, totiž to byla moje první otázka připravená, a pak jsem se na ní vykašlala, že jsem se vás chtěla zeptat, jestli je pro vás těžší teď být tady, nebo ten home chat. O nejaké vystúpenie z komfortnej zóny asi nie. Aj keď, áno, mám teraz navštevujem jedného neverbálneho chlapčeka, ale
to je skôr extrémne zaujímavé, než to vystúpenie z tej komfortnej zóny. A tým, že som to už robil predtým, tak ani mi to zatiaľ nejak nepríde. A ja si naopak myslím o sebe, že ja práve naopak potrebujem byť v tej komfortnej zóne. Aby to bolo pre mňa predvídateľné. Ja by som nerad vystupoval zo svojej komfortnej zóny v takomto ohľade. Ale tohleto dítě je pravděpodobně nepředvídatelný, ne? Nebo jako... Nie. Nie. Tak Nie. Aspoň ja som sa s tým ešte nestretol. To je zajímavé. Že by to bolo nepredvídateľné. Tak to jste výborně napárovaný. Ja, nebo tak, jo. No, to je zajímavý, no. Teď mě tam jenom zaujalo, jak jste říkala, vy Edith, myslím, že jste to říkala, že vlastně ty rodiče, že vás vlastně jako baví to hraní. Ne, vy jste to říkala, Martino, že? Že vás to vlastně baví, že se můžete zablbnout, zalítat, ale vlastně je to hrozně složitý, rodiče to mají v obráceně, že jo? To prostě schodíme po ulicích a snažíme se schovat se, protože nás všichni kritizujou, dokud to člověk nepochopí a nezačne taky bláznit se svým dítětem, jo? Ale že tohle musí být hodně zajímavý, že jsem si v té chvíli řekla, že bych to zkusila, že bych si konečně svobodně zablbla s autistickým dítětem a ještě bych... Tak já nemám autistický, tak ono je to takový... No to je stejné. Jako... Navíc vypadá normálně, takže to je takový těžký. Jasně, no. Mě ale nevadí, jo, že chová se jinak, vypadá ale normálně. A stalo se vám, že třeba na ulici, jestli s ním chodíte teda ven, že vás... Chodím to se zeptám klidně všech, jo, jako jestli na ulici jste se setkali s tím, že by vás někdo skritizoval nebo se na vás podíval jako pohoršlivě. Ne, my jsme na vesnici a já si myslím, že se spíš dívají divně na mě. Protože ona jako vypadá zdravě, ale protože je neřízená střela, tak já kolem ní lítám jako pošuk, jo. Takže já si myslím, že oni vlastně jako mají pocit, že já jsem ta z nás dvou, jako ta bláznivá, jo, ale jako nějak mě to nevadí a velmi ráda bych, kdyby se mě zeptali, ale zatím se mě teda jako nikdo neptal, tak si jenom si dělají vlastní názor, ale jinak bych jim to řekla, no. Já usilovně přemýšlím, ale já mám pocit, že když jsem s Oskárkem, tak je mi to všechno jako kolem úplně jedno. Já si prostě užívám ten čas. A jestli si někdo myslí, že jsme blázni, tak ať si to myslí. Já mám pocit, Veroniko, že u vás je to prostě, že vy jste tím proškolená, tím, že máte tu sestru, tak jste se naučila to prostě odfiltrovat a žít se sestrou tak, jak to potřebujete, a jestli někdo kritizuje, tak je to jeho problém. Nemáte pocit, že jste se jako posunula oproti jako běžným neurotypickým lidem, nebo to je blbý teďka říkat neurotypickým, prostě běžným lidem, který se nikdy třeba s autistickým člověkem nebo intelektově znevýhodněným nesešli. Když to vy jste s ním vyrůstala. Vy musíte mít podle mě posunutý hranice. Pardon, jako to zní drsně, ale... Asi samozřejmě. Pro mě jít do homesharingu nebylo úplně až tak nový, byť jsem už během školení pochopila, že to zase bude něco nového, protože to byla úplně nová role, přesně jak se tady o tom mluvilo. Já už jsem v tu chvíli nebyla ten sourozenec a nebyla jsem ani ten pedagog. Já jsem pro to dítě teďka prostě jenom kamarád. A ono, být kamarád je ale kolikrát těžší, než být ten pedagog. Nebo ségra, přesně tak. Možná ty hranice posunutý mám, já jsem to u sebe nikdy moc nezkoumala, byť je to těma rokama asi taky znát. Pamatuju si, že jsem, co se třeba týče ségry, když jsem byla v roli toho sourozence, tak jsem ty pohledy vnímala, ještě v momentě, kdy já jsem to sama zpracovávala a dokázala jsem být, jako, co se týče ve veřejném prostoru, dost netaktní k tomu, když mi přišlo, že se někdo špatně kouká. Takže vy jste skritizovala toho člověka, nebo jste se spotila hrůzou, že vás někdo kritizuje? Spíš jsem jako vždycky přecházela tak trochu do útoku, jako kde je vlastně ten problém, proč po nás tak koukáte, my si chceme tady jenom něco jako vytvářet, no a časem jsem prostě dospěla k tomu, že buď je to úplně jedno, anebo to přece můžu vysvětlit jako mnohem mírumilovněji, přátelštěji, že má to kolikrát větší účinek. A vy, Edith, chcete něco k tomu říct, jestli se vám na ulici taky stalo něco? Jako... No, v prvom rade my tu máme tak nastavené, že by sme mali byť doma s deťmi, ale keďže ja mám 15-ročného Patrika, už ktorý má 15, tak ja som ho jedného dňa vytiahla do kina. Ja som sa opýtala mami, ja som sa opýtala
opýtala, ja som zistila Paťa, že čo ho asi baví, aký film, akurát išiel Avatar a to opakujem. A samozrejme som sa spojila s našou supervizorkou a tak, že či teda môžeme ho vytiahnuť von, akože z toho bezpečného prostredia, však má skoro 2 metre. Tak všetci, že jasné, choďte, super. Tak sme to zvládli, ale Paťo fakt krásny chalán, 15-ročný, len akože aj má veľký prehľad, aj no len nemá kamarátov. Ja som asi, neviem, či ma nazýva kamarátkou, ale akože pokecáme, lebo ja s ním aj o babách pokecám, aj o chalanoch, aj o všetkom, že nie som tam ako za mamu, som niekde inde. A takže je to super, keď sme vonku, ale my sedíme na lavičke alebo ideme prejsť nejaké okolie. A presne u mňa zafungovalo to, čo povedala sa za to pani, keď tam není mama, Paťo keca hodinu a rozprávame sa o všetkom možnom. A keď tam je mama, chvíľku pokecáme a on už sa stiahne. A jasné, že aj tá mama so mňou, akože sme si sadli aj s tou maminou, čo bolo veľmi dôležité, že si pokecáme, povieme, poplánujeme, keď niečo chce poplánovať a poradiť. Ale aj zo začiatku to tak viac bolo, že viac sme boli s tou mamou spolu ako s tým Paťom. Paťo akože ignoroval zo začiatku. Ale si povedala, že ale my sme tu, ja som tu kvôli Paťovi, nie kvôli mame, že ja nemôžem robiť psychologičku, ani to neviem, ani nechcem. No ale dobre sme to nejak nastavili, že keď sa dá a kým nebudú padať traktory, tak budeme chodiť von na tú lavičku, aspoň na tých 20-30 minút, niekedy sme hodinu, lebo on sa úplne ináč otvorí a takže ako pohľady sme nemali nikdy žiadne. Ako? Áno. No, strašne sa mu páčilo. Ja som to nesla s kolenami, to bol 3-hodinový film. Ne, on s tým nemá problémy. S tým to nemal. Nie. On má len Aspergera a ADHD. Takže tie zvuky a také. No. A nebo sluchátka nosí Aspergeře do kina. Oni niekedy, hej. No to keby som išiel s tým dieťaťom von, tak to ja by som opustil bezpečný priestor. Nie on. Aha. To si momentálne vôbec akože nedokážem predstaviť. S niektorými inými deťmi áno, aj z takých, čo už poznám dlho, ale ešte som to neskúsil. Takže neviem. Ale fakt, akože pre mňa by to bolo opustenie bezpečného priestoru. No a co kdyby to fakt dítě, který máš svěřený, fakt chtělo jít ven? Nebo do kina právě. Áno, vedel by som to predstaviť, jasné. Hej. Tak to je dobrý, no. Ale na čo? Mně jste vlastně připomněla, Edith, to právě, že vlastně já žiju v Praze, kde by člověk si asi možná lidi z okolí si, nebo z celých Čech i Moravy a Slovenska si představují, kolik tam máme sociálních služeb. A tam není nic. Já bych tak přála svýmu synovi, aby ho někdo vytáhnul ven a byl kamarádem. Je mi úplně jedno, kdo by to byl v podstatě už jako, já bych to ani neřešila. Ani. Jako vůbec bych to, já bych byla tak šťastná, jo, jak vy jste říkala, že máte vlastně 15letýho. To prostě v Praze neexistuje, jako homesharing vyčlenil Asperger. Takže musíte naštartovať v Čechách aj teda deti bez návodu, aby to fungovalo. Aj. No, ale já už ne, já už vidím, jsem vyhořela. Já bych chtěla dalšího rodiče, který by byl proaktivní. Nebo se odstěhal na Slovensko a to zase se jako Asperger vůbec nechce. On z Prahy vůbec nevyjede, takže to je složitý, no. Já jsem se ještě asi poslední otázku a pak nechám z publika. Hodně chtěla zeptat, jak se vlastně homesharingu nebo i v dobrovolnictví vlastně připravujou další členové rodiny na to, že tam vstoupí vlastně někdo, o koho budete se starat, pečovat a budete jenom pro něj, že? Takže jestli jste připravovali tu rodinu a ta rodina musí s tím souhlasit, tyhle pravidla já neznám a zajímalo by mě, jak jste když tak připravili. A na vás, Veroniko, pak mám ještě jednu takovou otázku trošku, ale teďka bych chtěla tohleto. A rodinou myslíte jako moje rodina v domácím prostředí? Tak ne, ale moje rodina se skládá ze mě a mojí kočky a my jsme se shodli. Tak
já žiju s přítelem relativně čerstvě a on tady teda není, ale já si myslím, že je taky Asperger teda. Ale on se vám to dívat nebude. A já ho miluju. A on evidentně miluje mě, protože když mě tohle napadlo, tak on mě prostě na to neřekl nic. A jako on si s Vesnou hrozně rozumí, protože oni vlastně spolu komunikují, ona nemluví a oni spolu vlastně můžou komunikovat i beze slov. Ona teda jako je na chlapi, takže stačí, on jí obrácí knížku a pořád jí ukazuje ten stejný obrázek, ona mu ji furt zavírá, že opravdu nechce číst, jo, a tak. Takže já jsem vlastně, on šel do toho prostě, protože to chci dělat já a jako protože mi věří. A zbytek rodiny to tak jako by nebere, je to moje vlastní aktivita, nemusíme se potkávat a můžeme, ale už teď jsem zjistila po 2 letech, že i můžeme, takže dobrý. Ne, já jsem zodpovědná, takže já jsem vlastně celou dobu s dítětem já. Jako opravdu všichni další jsou tam vždycky jenom se mnou. Nemůžu předat dítě někomu jinému. Já jsem ta zodpovědná. No, u nás to ešte také, že my teda niekde chodíme, ale dúfam, že aj na Slovensku raz bude home sharing, lebo mne by to bolo také celkom fajn, keby Paťo došiel ku mne. A nesedeli by sme len na tom sídlisku a že by som mu zase tak otvorila tie rozhľady a pohľady a doviedla ho aj do mojej rodiny a medzi mojich kamarátov a zase im by som tak otvorila oči, že toto sú tí Aspergery a sú to úplne super ľudia a nemusíme sa báť sa s nimi stretávať a pomáhať im a akože ich brať do spoločnosti a otvárať im dvere. Takže dúfam, že my sa zase tešíme na ten home sharing na Slovensku. Ono, ja tie role napríklad striktne oddelujem. Neviem si, ani teoreticky si neviem predstaviť, že by ten, alebo ktorékoľvek z tých detí, že by prišlo napríklad ku mne domov. To je, jak som hovoril pred chvíľou, že to by bolo asi ohrozenie môjho bezpečného priestoru. Zase. Áno, všetci majú v rukách kamene a palice a len čakajú, kedy urobím chybu. Takže toto si asi neviem predstaviť. A u nás to v podstate o tom neprebiehala žiadna diskusia. Manželka sa to dozvedela asi po 3/4 roku, čo som už niekam chodil. Omylom. Lebo som to zapísal do rodinného kalendára. Tak sa pýtala, čo to je. Nie, to je... Že či to nejako riešime v rámci tej prípravy, tak my vlastne máme aj v prihláške do dobrovoľníckeho programu, tým, že teda, ale to nevidia naši dobrovoľníci, ale tá rodina to vidí, čiže oni tam naozaj sa ich pýtame, či vedia o tom aj ostatní rodinní príslušníci, že tam teda príde nejaký dobrovoľník. Snažíme sa v rámci tej prípravy si to s nimi takisto odkomunikovať, aby o tom teda nejako vedeli, aby to nejakým vhodným spôsobom vlastne uviedli v tej svojej rodine. Je to veľmi individuálne samozrejme, hej, pretože niekde je, ja neviem, ešte mladší súrodenec, ktorému 2-ročnému, to nebudem vysvetľovať, je to proste nejaký kamarát a vlastne podobným spôsobom aj to, ako ten rodič uvedie toho dobrovoľníka voči tomu dieťaťu na spektre, je tiež veľmi individuálne, hej, je niečo iné povedať 13-ročnému chalanovi, že príde dobrovoľníčka, ktorá sa ti bude venovať a bude robiť to, čo ty si praješ a je rozdiel vlastne to povedať napríklad dieťaťu, ktoré na všetko zásadne hovorí nie. Hej. Čiže tam treba dať niekedy trošku aj takú okľuku, že treba sme to urobili aj tak, že prišla ako keby, že kamarátka s mamou na kávu a vlastne tak mimochodom sa začala baviť s tým dieťaťom o tom, čo ho baví. A oni si tie deti vedia tiež tie svoje hranice veľmi pekne určiť. Niekto povie, že budeme iba v obývačke, nezoberie si ho do svojej detskej izby toho dobrovoľníka, hej, čiže aj oni majú svoju tú komfortnú zónu, alebo nemajú, a niekto si ho zoberie, hej, aj do tej svojej detskej izby a nemá s tým problém. Takže je to také tiež ako keby veľmi individuálne, ale naozaj sa snažíme, aby teda
všetci zapojení nejako boli o tom informovaní. Už teda, keď dospelý dobrovoľník nepovie doma, že kam chodí, tak to je na ňom. To sme neriešili doteraz. Ale vlastne ešte možno takú vec poviem, že mali sme dokonca jednu teda situáciu, kde vlastne mala dobrovoľníčka byť určená staršiemu bratovi. A on vlastne veľmi neprejavoval ten záujem, ale jeho mladšia sestra, a to je možno aj to, čo mu trošku ti nahrám na tú otázku, že jeho mladšia sestra povedala, a nemohla by chodiť za mnou. A vlastne to bol ten neplánovaný efekt, ktorý sme tam mali, lebo my sme neplánovali pre súrodenca, ale ja som zase taký človek, že tiež mám nastavené tie hranice široko, takže poviem, že OK, že máme momentálne, nemala som pre tú dobrovoľníčku nikoho ďalšieho, kto by potreboval a viem, že aj tá mladšia sestra, ten súrodenec vlastne potrebuje nejakú formu podpory a takéhoto komfortovania svojho, hej. Tak ako sme mali dievčatko, ktoré proste špeciálnej pedagogičke povedalo, že aj ja chcem chodiť na terapie, a tá špeciálna pedagogička sa jej začala venovať, tej mladšej sestre, tak aj tu nás sme to vlastne povedali, že jasné, OK, poďte do toho. A vlastne naozaj tá dobrovoľnička vlastne sa venovala tej sestre. A ten chlapec zatiaľ možno proste nenašiel iba toho vhodného človeka, ale teda to, čo je v tom našom dobrovoľníckom programe, je vlastne to, že my nepôsobíme v nejakej jednej ušej lokalite, takže je dosť ťažké nájsť vlastne toho človeka, ktorý tam bude naozaj chodiť. Čiže keď sme mali vyškolenú dobrovoľničku a nebol nikto v tom okruhu ďalší, tak sme nemali ako keby ten tlak na to, že musí to byť ten Asperger. Bola to jeho sestra v tomto prípade. Hej. Chceš k tomu něco ještě, Martine, doříct? Nie. Já teda mám poslední otázku, protože tohle téma si myslím, že je hodně zajímavý, protože přichází do České republiky a to je vlastně sourozenci právě teda jinak obdarovaných sourozenců, tak bych se ráda asi jenom Veroniky zeptala teďka, vlastně už proto je termín i skleněné dítě, že vlastně vyrůstáte teda s tím jakýmkoliv, to není jenom autistický dítě, ale i s fyzickým postižením a tak dále, že jsou vlastně tyto sourozenci jakoby upozaděný, ty zdraví, v uvozovkách, pardon, jo, prostě ty běžnější. A teďka vlastně dokonce v České republice půjde do kin film Dokumenta druhá a právě se to proto rozpoutalo, v médiích se začalo o tom psát a mě to ukazuje jenom téma, že vlastně podporu, to je tady pro veřejnou správu, že podporu potřebují všichni. Vlastně na rodiče se doteďka kašlalo, nějak se věnovalo tomu speciálnímu dítěti, ještě blbě s prominutím, že jo, takže rodiče to pak měli ještě těžší. Teď se přes home sharing a dobrovolnictví začíná koukat, že potřebují odlehčit lidi, co mají postižený dítě a ten člen, který tam nejvíc fungoval, tak vlastně teď se zjišťuje, že potřebuje taky práci, teda vlastně jako podporu, protože tyto lidi končí taky často s úzkostma, depresa, byli upozaděný a tak dále. To by nám právě Veronika mohla říct, jak se vlastně jako cítila třeba v dětství, jestli neberte to jako kritiku toho dítěte, že jo, jako to nejde, prostě já mám jednoho na spektru a jednoho téměř neurotypického, i když se udělal Aspie quiz, tak není neurotypický, ale funguje úplně v pohodě a žádný ve škole nikde nikdo by neřekl, že je na spektru, takže vlastně pro společnost je úplně neurotypický. A teď si o tom hodně povídáme a z něj lezou věci, kterých litoval, že vlastně ten brácha se s ním třeba nehraje, protože je Asperger, který s ním nemluví a tak. Tak jak Veroniko, jak vy jste to vnímala? Jako skleněný dítě jste vlastně. Zajímavý označení. No, já se musím na chvilku zamyslet. Určitě je to prostě něco jiného a mě dlouhou dobu trvalo dojít k tomu smíření a hlavně pochopit tu ségru, protože já jsem taky měla ty svoje představy jako starší ségra. Budu si s ní hrát, budeme si hrát tamhle s paninkama a až bude trochu starší, tak ji vezmu někam ven a půjdeme spolu do toho kina a budu prostě se o ní stát, půjdeme spolu někdy na nějaký nákupy a budeme si povídat o těch klucích. Ne, z toho nikdy se nic nestalo a nikdy se nic nestane, ale místo toho děláme jiné věci.
A tím, že ségra má i třeba omezenou slovní zásobu, nevyjadřuje se jinak slovama tolik, tak právě i jako najít si ten kontaktní, pochopit jí, co vlastně chceš, co já ti jako ten sourozenec můžu nabídnout. Byl to prostě běh na dlouhou trať a člověk tam zažíval jako spoustu chyb a nějaký ty úzkosti, někdy až trošku jako naštvánost, že prostě proč se to stalo zrovna jako nám a mně a proč jako musím já. A potom časem jako dospěje právě do těch dobrých bodů, že se z toho naučí. Já vždycky říkám, že mně se to stalo jako životním stylem a ukázalo mi to, kam mám jít na školu, ukázalo mi to, co mám dělat. Nejen jako dobrovolník, ale i profesně. Ale samozřejmě, jako ještě když se vrátím k tomu, když jste to dítě jako ten sourozenec a je to přesně tak, pak se najde nějaká ta pomoc pro to jiný dítě i pro ty rodiče a vy tam sedíte a říkáte si, no a já jsem tady jako taky, nezapomínejte na mě. A ten sourozenec musí poměrně, asi tam záleží na věkovém rozdílu mezi těma sourozencema, my jsme měli těch 6-7 let, a potom jako v poměrně brzkém věku už nemusíte být jenom sourozenec, ale jak jsme dneska slyšeli, spousta těch rodičů se stane pak samoživitelem, takže svým způsobem musíte být trošku i jako rodič a musíte být sourozenec, musíte být jako podpora v té rodině, ten parťák a najednou musíte převzít jako strašně moc rolí, ale nikdo vám prostě nepomůže. Ale jak vždycky říkám, taky všechno nějaký jako zlý a špatný má ty svoje důvody a člověk to dokáže převrátit v hrozně dobré věci. Takže to byla strašně skvělá škola. Člověk se díky tomu naučí vnímat ten svět úplně jinak. Já vždycky hrozně závidím se, jak ona ten svět vnímá. Já se soustředím na to, co bude zítra, co bude pozítří a co bude za měsíc. A ona ségra hrozně miluje tramvaje. A když vidí prostě tu tramvaj, tak je to nejúžasnější zážitek z toho dne. A to já někdy tak strašně závidím, jako tu upřímnou radost. To jsem se od ní ještě nenaučila. A snažím se. Máte někdo dotaz na přítomné hostitele a dobrovolníky? Nebojte se. Že ste z vidieka a že tá miestna komunita sa zatiaľ len pozerá, nepýta sa. Vy ste už aj pripravená, že im aj vysvetlíte, ale keď sa nikto nepýta, tak to len tak sledujete. Možno v rámci toho komunitného nejakého angažovania sa, že či sa už necítite na to možno vykročiť vy k ním a vysvetliť im, že čo to robíte a čo to home sharing pre vás je. No, já bych ráda. Já se přiznám, že já jsem hodně dlouho o tom vůbec nemluvila, protože za prvý jsem nevěděla, jestli to vůbec zvládnu. To byla ta fáze přípravy, to jsem neříkala nic ani nejbližším. To jsem vyloženě bylo čistě moje věc a to já jsem hodně užvaněná. A to pro mě to byl možná taky i výstup z komfortní zóny, že jsem musela mlčet, že jsem to v sobě držela. Potom a teprve třeba teď mám ve snu 2 roky a rok třeba tak pomaličku pouštím tak jako mezi lidi. A myslím si, že jsem vystoupila třeba docela dost. U nás byl dětský den, kde bylo napsaný skákací hrad. Já jsem si představovala, jak to bylo, když jsem měla malé děti, to je taková ta jedna místnost, kde to děcko pustíte a čekáte takhle u toho vchodu. Ne. 6 za sebou jdoucích takových hopsacích věcí. A vesně se to moc líbilo. Takže já na té vesnici jsem běhala za tím dítětem, které vypadá jako 6leté zdravé dítě. U každé díry jsem jukala, odkud vypadne. Zapojovala jsem celou dědinu do toho a i přesto se nikdo nezeptal. Tak jsem neměla potřebu jako sama od sebe za někým přijít a říct, ona je jiná. Ale třeba co mám potřebu, ani ne takhle, ale říkala jsem si, že byli jsme třeba minulé, nevím, v zimě v zoologické a lidi se dívají, samozřejmě. Jo, podívají se na mě, podívají se nebo na ní, vidí, že je v kočárku, podívají se na mě, vidí a teď si já úplně vidím, jak jim to tam jede. Je to stará máma, nebo už babička, nebo co je na tom dítěti divně a teď jako vidíte, jako, že něco jim nesedí, že se tak jako furt dívají, což se mi normálně jako neděje. A já jsem si říkala, že si na to tričko prostě napsala, jsem homesharingová teta.
Jako něco takového, aby se zeptali. Jo, takový, jak to bylo, jestli za mě to bylo takový, jestli to pamatujete, tady moje generace. Zhubla jsem, zeptej se mě jak, a zezadu bylo psaný Herbalife, nebo něco takového. A já si myslím, že zeptej se mě, jako mít na tričku, vůbec není špatný. Je fakt, že když máte to dítě, který vám zabírá 100% času, tak je těžký si ještě s někým tam 4 hodiny povídat a vysvětlovat, jo. Ale já jsem třeba k tomu jakoby ochotná. Toto je pro mě nepříjemný, že tady moc lidí, když se na mě tak všichni usmíváte, tak je to lepší. Ale takhle jako bych fakt ráda tu osvětu udělala i třeba na té vesnici. A taky to trošičku jako pouštím, ale lidi úplně se nesetkávám s nějakou, jakoby se zájmem jako mimo. Takže ne, že bych nechtěla, ale přijde mi to, nechci to do nikoho tlačit, takhle. Já třeba jako jsem docela jako vysací, jo. Já jako visím tam ten medailonek, tak mě to vždycky někdo vyfotí z mých známých, kdo mě poznal a že jsem tady v novinách a tady visím v obchoďáku, to jo. Ale pořád to ještě neznamená, že se jako budou ptát. Jo, bohužel ani ti jako blízcí. Ja by som k tomu, k tým, kde funguje iba mamina s tým dieťaťom, chcela len toľko povedať, že ten Alex tak miloval mužov v tej našej spose, alebo môjho manžela, že on úplne akože proste, tiež mu písali, že imbecil, ale proste ten mužský vzor potreboval. On na tých mužoch vyslovene napríklad lípol, hej. A napríklad zase, čo mám skúsenosti s dospelými autistami, väčšinou diagnostikovaných 26, 22, 13 alebo takto, tam zase by som videla veľkú pomoc v osobnej asistencii. Lebo napríklad vedel veľmi dobre opravovať ako spotrebnú techniku, čokoľvek vedel ten oný opraviť, teraz mi vypadlo meno, ale nedvíhal telefóny. Hej, no tak samozrejme, že nemal zákazníkov. A tu vidím vlastne tú pomoc, že keby mal osobného asistenta, čo by podľa mňa dostal, tak vlastne ten osobný asistent mu vlastne bude tie telefóny dvíhať a bude vlastne vyplňať tú dieru z tých zákazok. Lenže mne povedal, že mu psychiatr povedal, že asistent ho môže zneužiť. Hej? A že to, neviem, že to môže zneužiť Braňo, hej? A aj vedel ten Braňo rozprávať o autistoch krásne a on onu začínal prednášku, tým chodili sme do škôl, že 80% autistov na ulici sú autistického spektra a podobne, že ich aj vo väzeniach. Hej. Alebo napríklad povedal takú vec, že nemajú radi čierne písmena na bielom podklade. Že stačí zatiahnuť žalúziu a ten papier dostane nejakú takú... Čiže tie jeho prednášky majú veľkú aktivitu, len Braňo sa teraz čoraz viacej uzaviera a proste nechce, je zavretý, proste... A hovorím, že tá pomoc cez toho osobného asistenta, ktorú má aj môj syn, ktorý chodí na vysokú školu, na muzikológiu, tam vidím tiež obrovskú teda takú pomoc. A ja si myslím, že keď som to vybavila môjmu synovi, že to, keď ja som to vybavila samozrejme cez kraj, lebo z okresu ma vyhodili, že sa to dá proste, že toto je cesta tiež pre nich. Ďakujeme. Ja by som možno k tomu práve doplnila, lebo ste mi teraz trošku nahrali, že jeden veľký problém, ktorý je aj celkovo v sociálnych službách, keď sa o tom bavíme, je ten, že väčšina tých Aspergerov a častokrát aj autistických ľudí s inými teda typmi autizmu nám vypadáva cez tie síta toho posudzovania pri tých sociálnych službách. A toto je naozaj, ja si myslím, že asi podobná situácia je v Česku.
A žiaľ, ako keby tie zákony alebo tie možnosti podpory sú nastavené tak, že až keď na tom budeš veľmi zle, potom ti poskytneme nejakú podporu. A tam je práve rozdiel oproti tomu, čo hovorila Majka, že mala by tam byť tá prevencia. A my sa musíme baviť o tej prevencii. Samozrejme vieme, že 10 rokov dozadu tu ešte neboli prakticky žiadne služby pre Aspergerov, respektíve ani neboli skoro pomenovaní. Takže my vieme, a my sme to už na našej konferencii proste v roku 2017 takto pomenovali, že potrebujeme typy služieb, ktoré sú ako keby také semisuportívne, že nie vyslovene tie sociálne služby, tak ako sú teraz definované, že musíš mať odkázanosť nejakého typu, ale že vlastne naozaj čoraz viacej aj tých rodín, ale teda aj tých dospelých ľudí na spektre potrebuje typ podpory, ktorá vlastne je veľmi flexibilná a nemusí byť ako keby naviazaná na tie nejaké že výrazné ťažkosti, lebo oni sa veľmi ľahko potom do tých výrazných ťažkostí dostanú. Hej? To je to, že my sme ešte stále hasíme tie požiare a tú podporu preventívnu neposkytujeme. Takisto ako pre tú rodinu, aby vlastne sa nerozpadla, takisto aj pre, povedzme, tých súrodencov, aby nezostali uprostred toho oni všetci, ako keby osamelí. Takže toto je asi jedna z takých veľkých víziev, na ktoré nesmieme zabudnúť pri tom všetkom, tej koncepcii, že začíname rozmýšľať ako keby až za určitou hranicou a pritom tej hranici sa dá predísť. A to je hrozne dôležité, aby bolo počuť v tejto sfére, čo sa týka vlastne tých ľudí na spektre a tých všetkých systémov, ktoré potrebujú tú podporu. Ja som preskočila, už trošku smerujem teda k záveru, lebo v podstate nás aj čas k tomu tlačí. Ja som preskočila úplne záver mojej prezentácie, kde som mala presne ten istý slajd, ktorý mala aj pani Ondrušková, že pridajte sa k nám, že pomôžte tým, ktorí to potrebujú a my si potrebujeme uvedomiť, že všetci to potrebujeme. Lebo naozaj aj tá spoločnosť prichádza o talenty, prichádza o mladých ľudí alebo o dospelých, ktorí by mohli byť fantasticky produktívni, keby sme im tú podporu poskytovali priebežne. A my toto si stále nevieme ako keby zhodnotiť, že keď tá podpora tam bude, tak všetkým nám bude lepšie. Čiže my naozaj všetci tú pomoc potrebujeme, že toto je fakt taká ako priekopnícka vec, ale stále ako keby sme to nevedeli uchopiť, že OK, viem dokonca, že ja neviem, pán Šot má vyčíslené, že špecifická služba, kde by boli 1 na 1 človek s autizmom a teda jeho personál, že by stála povedzme, že 3 000 eur mesačne, hej, tak všetci na ministerstve sa chytia za hlavu a povedia, že to je strašne drahé. Lenže tých 3 000 eur nie je o tom, že ten akože človek ich zje. Tých 3 000 eur je o tom, že on zaplatí 4 ľudí, ktorí budú s ním žiť a budú s ním pracovať. A ja si myslím, že keď sa dostávame do doby umelej inteligencie a technológií, tak my si musíme uvedomiť to, že to, čo potrebujeme a to, čo nie je nahraditeľné, sú ľudia. A sú vlastne práve tieto služby a tá komunita, ktorá si môže navzájom pomáhať a môže si poskytovať to, aby potom aj ten Asperger alebo autistický človek si na tú umelú inteligenciu klikol a tam mu vyprodukovala ďalšie veci, ktoré potrebuje, ale my tam potrebujeme tú podporu a to také ľudské a to, že nebudeme sa tlačiť do toho, že proste ty teraz musíš týmto spôsobom presne absolvovať tú školu alebo ten nejaký predmet alebo neviem aké veci a hlavne teda naozaj tie sociálne zručnosti. My máme pracovnú asistenciu, lenže sa využíva strašne málo, hej. My máme rôzne typy služieb, ale ako keby nám stále chýba to pochopiť, že to nie je, že to míňame na tých ľudí, hej. Že my investujeme alebo proste horko ťažko pokrývame nejaké základné potreby, hej. Čiže my investujeme tie peniaze, my ich nemíňame. A pokiaľ podľa mňa sa nezmení tento mindset v tom exosystéme, či chronose, či kde, tak proste toto nám nepomôže, lebo akúkoľvek službu vytvoríme a môžeme na tom robiť 10 rokov, tak pokiaľ tam nebude ten mindset, že my to chceme dať tým ľuďom a chceme proste Martinu, kohokoľvek úplne, že dať mu 3 medaile na konci roka, že toto robí, lebo že my vieme, že proste ten well-being toho človeka je absolútne top a
a že my naozaj tie peniaze nemíňame, ale ich investujeme a oni sa vrátia nám 1000-násobne, tak toto si myslím, že je to dôležité, čo sa potrebuje zmeniť a čo si potrebujeme uvedomiť.